máte? Máme. Už máte, tak dáte? Můžete mít. Mohl bych vidět? Jistě, je tam, patron Fortunato. Dobře, podívám se. Uvidíme. Možná s tím plácnem. A ty jste přivezl nic? Já jsem prstínek. Promenis. To je krása. Ta mrcha. Neřád má vždycky štěstí. Ale za všecko může ten šupák Drenga. No jo, teď vám ten Drenga vlastně přišel. Večer pro tomu vyšel na žálit. Cože? Oni se bavili s Torfolem Drendou. A koukáš, no to čum. Ale ticho, ticho, každá chvilku tahá pilku, když se ucho utrát. Ještě!
Co tady všichni děláte? Ještě ven? My vás budeme volat jednu po druhé. No přesně, vy jste tady vyprdí, no? Vy jste tady byli první. Moment, moment. Řekl jsem všichni ven. My vás budeme volat postupně, tak jak jsou zapsaná jména v protokolu. První jde. Čeká tu zůstane a vy všichni ostatní pryč. No jistě, vláda má přednost. Může takový pořád říct, vstala bys si uši. Ticho, jdeme. Jak se jmenuješ? Čeka. Příjmení? Jiskra. Přezdívku nemá žádnou? Přezdívku. No, neříkají ti náhodou Sejdeček? Ne. Dobrá teda. Teď mě řekni, proč jsi byla předvolána v výsledku? Pro tu pranici. No, pro tu pranici, tak mě řekni, jak se to seběhlo. Patron Tony, Pepe Sardinka. Sardinka. A ty Taranet chtěli nabít Tofulu Drendovi a on po nich házel kamení. Jaká pak na nudle? Nudle se dělají vjáhla a zešrovna v čilze. Žluta jako šrot nejsem a plocha jako nudle, neví jak by jsme. Vidím. Teď se posaďte a řekněte mě, co víš o té pranici. Haló, prosím vás. Haló, kdo jste? Co? Jak se jmenujete? Co? Já trošičku špatně slyším. Aha. Jméno, prosím vás, jméno. Haló, jméno. Co? No jméno. Musíte mluvit trošku víc nahlas. Jméno! Co? Víte, že jsem dobře volám. Vím, pojďte. Tak, prosím. Proč jsem přišel? Išel jsem o to, že omisař Eko. Ale to já vím, že jste přišel, že vám komisař řekl. Ale mě zajímá, co by to té ročce. Vím všecko, pane, vím. Ano, tak to je. Přijedeme z Oře a vyrazíme z Odi Umola u Viga. A išla tam Oja Žea a obě švagroji, Orsea a Čeka. Dík, ale my si sjednáme spravedlnosti. Čo? My máme taky znalosti. Spravedlnost! Vy jako strana dotčená nepřipadáte jako světkyně vůbec v úvahu. Ale my nejsme dotčení. Ale vždyť nás se nikdo nedotýká. Nás se nikdo nedotýká, my chceme jenom svědčit. Jo. My to poženeme třeba až do Štrámburska. Když jsem řekl patronem Vincenzo, že
stejně nejlepší. No tak se slyšte. Slyšte, konečně. Všechno bylo smrti dobrý. Na to smrti dobrý. Chudinko, vrni nám, pocíš si, že mají cenzivu. Já jsem tam vždycky. Ale ty, toho chci vidět, toho chudáka, co si tě pověsí na krk. Ty ta nedostal rozum. Už tě nechce a vůbec, kdyby mě ty ta nechtěl, tak já nechci jeho. Jo, ty tady hrozný. Jo, teďka se totiž vezme ten váš kyselý šťovík. Co jsi to řekla? Co jsi to? A vůbec, až se budu chtít já dávat, tak já nemám oživit nouzi. Promluvíme si s tím děvčetem a uvidíme, jestli ze svatby něco bude. Aha, ale to se musí přes její sestru, paní Liberu. Ale nevím, jestli z toho něco bude. Soudce! Ale co pak? Využijí se ruka? Aha, už ne, to bude příušnice, už mě pustili. To bylo nějaký rychlý, že? No, já jsem tam teplé, já dobrý. Spíros, pane, ještě. A ten trmola. Stilo, teda dobrý den. Přišel jsem si pro vás zeptat čeky. Co? Pro nás. Tady jsem si přišel zeptat, jestli by se čeka nechtěla dát. Jo, to si oddechná, že budu mít domů. O, ukátu ostane. O, ukátu. No tak, moment. A já už mám toho dost. Kdo chce, kam? Pomozme mu ptám, a kdo nechce, tak jeho minus. Tofo, Čeko, podejte si ruce, Pepo, Orseto, pusu. No sláva, no konečně sláva. Já vám něco řeknu. Tohle to byl můj první případ a já jsem věděl, že to dobře dopadne. Přátelé, žijeme než všichni. Na moře, připravil jsem si pro vás